Rodák z Prahy, říkám to správně. No, je to tak. Tatínek je z Egypta. Ano, ano. Jak jsi užil dnešní den v Táboře tady s těmi legendami? Protože zápas legend, ty možná jednou taky budeš legenda, protože to, co jsi tady předváděl v bráně, bylo neuvěřitelný, nám tady všem padala brada. Děkuji moc. Ne, byl to úžasný zážitek a nikdy jsem asi nechytal před tolika lidmi. A bylo to fakt úžasný pocit, taková ta atmosféra. Nikdy jsem to nezažil a strašně moc děkuju tady vedení Tábora, že mi to vlastně umožnili tady chytat a cením si to. Ty jsi třeba během zápasu v trestném střílení vychytal Patrika Eliáše, ten podle mě nechápal, co se děje, tak co ti teď říkal po zápase? Ne, tak mě pochválil samozřejmě a jsem rád, no, že nečekal jsem, že ho vychytám a nějak se to povedlo, no, tak jsem za to rád. No. Byl to pro tebe ten největší highlight toho dnešního dne, že jsi vychytal zrovna jeho, nebo nějakého zákroku si ceníš ještě víc? No, já si myslím, že ten nájezd asi jako byl nejlepší, no, ještě k tomu, když to byl Patrik Eliáš, takže tak, no. Na druhé straně i ve vašem týmu byly hvězdy, Radek Dvořák, Aleš Kotalík, Martin Hanzal, tak jak s nimi jsi to užil v kabině? Jo, bylo to fajn o té přestávce. Sice jsem byl trošku splavený, bylo strašný vedro, tu první třetinu jsem nemohl ani pořádně dýchat, ale užil jsem si to, no, bylo to fakt super. Děkuji za rozhovor a budeme držet palce, ať je tvá kariéra minimálně tak úspěšná jako hráčů, se kterými jsi tu dnes potkal. Děkuji moc, děkuji moc.